straničáře a dobrovolnické sbory pravé křídle rakouské armády. Těm jdou na pomoc ještě husaři a budou se snažit. Zaútočila na pruský kanál a část obyvatel se snaží zabít. Vzhledem k tomu, že tu... A v těžiště boje se dává se zábrzí i výtavní prvnit. A pravé křídlo rakouské pěchoty jeho stříbrné otec král neměl vůbec potuchy, protože tlačil rakouskou linii zpátky do její výchozí připravení. Byla daleko lépe vycvičená a měla lepší velení, takže i při dvojnásobné přesile rakouské armády nebyl vítěz nikdy jistý. Většinou se předpokládá, že je na to, že vydrží mnohem na... a opět do západové linie. Už se stáčí a útočí svědická jednotka a pobíjí rakouskou baterii. Se nalazí
pravým křídlem pustím. Probíhá další jednotka pruské pěchoty, která začala útočit i na těžkou baterii a v podstatě ji dobila. Polské armádě nezbývá, než pomalu vyklidit bojiště. Okay.